Už je tu novinka, jakou si ještě neviděl. Lukostříl. Vystřelovací systém, který pošle tvou odrážecí šipku přes 40 metrů daleko. Střílej na zeď a šipka se ti odrazí zpátky. Nebo použij senzační šipky Zarc. Přilepí se a pustí. Jdi ven a ukaž kamarádům, co umíš s lukostřílem. Taky je tu prakostřel. Dostřelí přes 13 metrů. Unikátní nabíjecí systém, který drží nabitý balónek na místě. Prostě jen namiř a pal. Lukostříl a prakostřel přináší Sparkis.